nedostaneme pryč. Takže záchranář se ptá zraněného, zjišťuje prvotní informace, jestli komunikuje, jestli... Tak já podám odborník. Takže přijela sanitka a v první řadě kontroluje stav nemocného a snaží se mu co nejrychleji pomoct. To znamená, dali mu, jak jsme viděli, krční límec, tím vlastně mu zabezpečují páteř, protože nevědí, jestli tam ta páteř také není poraněna. Je to vlastně prevence. Nyní teda poskytují první pomoc a to znamená, že zjistili, že se jedná o otevřenou zlomeninu dolní končetiny, takže nehydují končetinu, zachraňují, to znamená kontrolují tlak, je měří mu tlak, jestli je nutný používat kyslík nebo ne, aby nepadl do bezvědomí a snaží se si neustále, pokud je při vědomí, komunikovat a to proto, aby při takovémto zranění nastává i věc, která se jmenuje šok, která je velmi nebezpečná týkající se všech zranění. Někdy lidé umírají ne na následky zranění, ale špatné odpění nebo na následky šoku. To znamená, že si musíte přijeli při vědomí. Komunikovat, odevnat některé čumery, kteří se okolo toho nakomejsou, necháte si někoho, kdo vám bude pomáhat a budete zajišťovat, aby tam nedošlo k další dopravní nehodě. Bylo zjištěno, že normální udělat takovou záchrannou první pomoc a budou se snažit postiženého co nejrychleji odvést do nemocnice. Bojení proti šoku, to znamená, že se hovoří a asi jak vidíte, je první, kteří se dopravní nehodě přijeli. Po přijetí ještě zase další, a to je policie, která bude zjišťovat okolnosti dopravní nehody a bude zajišťovat, aby nedošlo k další dopravní nehodě, se starají zase o věci, které náleží jim. Takže to je velká komunikace mezi policií a systémem, který hodnotí situaci, jestli nemůže Takže teďka bude zřejmě probíhat nakládání zraněných. Takže pokud se stane taková nehoda, tak úkolem policie v tomto případě je zajistit zejména bezpečnost dalších nezúčastněných i zúčastněných osob, aby nedošlo k dalšímu neštěstí. Dalším úkolem policie je vlastně totožnost jak zraněných, tak i základní údaje a identifikace pomáhajících záchranářů. Potom tyto údaje dále policie zpracuje, zdokumentuje a uloží. Dále policie provede řidičů orientační dekové zkoušky, pokud došlo ke zranění osoby řidičem. A na místo přivolá službu dopravní policie, která nehodu vlastně zpracuje. Tímto vlastně úkoly policie končí. Tak
Já moc děkuju. Takže tady vidíte, co stojí oplý Jarda. Znovu apeluju na všechny řidiče. Opatrně jezdit, protože je opravdu dneska těch vesnicí a ve městě spousta. Jsou to obrovský maléry. Takže všimněte si, že Jarda byl popálen, takže dostane takže tam co dostane Jarda, tam se dostane popálení nový odvaz. Nejtí dostane fyziologický roztok, který ran vyčistí, to je absolutně čistá voda a ano, tady vidíte, že záchranář komunikuje s postižením uklidňovat, protože ten šok, který by mohl nastat, je stejně nebezpečný jako úraz sám o sobě. A prvního účastníka do případě malého Ondru nám odváží nebo nakládá sanitka. Asi tři Jardovi ještě umyjou auto. A po prvním ošetření a stabilizování Jardy, Jarda zřejmě bude putovat do celý předběžného zadržení. Toxikologickou léčbu bude muset podstoupit, no zřejmě, jak jsem koukal na Ondru, si i někde posedí. Takže všimněte si, že ten záchranář, když má proti sobě grázla, tak k němu stejně přistupuje jako k pacientovi. Hasiči postupně malí, protože ty jsou v neustálý permanenci a odjíždějí k další dopravní nehodě. Takže Jarda má ještě zlomeninu ruky, rozbitou hlavu, popálenou nohu, ale nekrvácí. Starou se teda mažou. Tak, nakládáme Jarouška. Já bych zatleskal celému záchrannému systému, který zafungoval. Děkujeme. A ještě jednou všem, když se dostanete k dopravní nehodě, zůstat klidný, určit místo, zhodnotit situaci, zavolat záchranku nebo 112 a pak už se běží samo. Jinak všem doporučuji, hlavně dospělákům, udělat si aspoň sebe menší kurz první pomoci. Nepřekvapí vás potom, když vám doma skolabuje dítě nebo něco takového. Vždycky je důležité tyhle si prvotní nějaký informace mít, aspoň jak se k tomu postavit, nejenom na tím stát a koukat. V režii našich hasičů místních uvidíte hasičský zásah husonských hasičů.